Ok, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych vám chtěl říct, že skoro polovina z vás tady nemá odběr, takže určitě budu moc rád, když se ho tam dáte, aktivujete si rovnou zvoneček, ať vám neuteče žádné další video a zanecháte nějaký komentář, aby se video lépe šířilo. Díky! To mě chceš říct, že někdo tohle hrál celou season 2 měsíce v kuse, ty kapy? Jo. Ok, a retardované. To je špatný, vole, když to hraješ normálně. Místo 5. Pičo, teda... Pičo! On teda co prostě skočí. No se nebím jak svině. Za 3. Kamu, co tam žere? Já si potřebuji proto či... Já si potřebuji proto to vole. Škámo, a kde je ten třetí? Kdo shit spal tak svině? Kde je ten třetí? Tak dva jsou to, že jo? No, jakože kolik jste viděli nalevo? No tak no, asi musí být trio jako někde. Jeden tam byl, dva tam jsou. Minimum. Dva jsou vlevo. A tady je jeden. A tady ne. Je jeden. Ne, tady je jeden, tady je. 29 dostal jeden. Čo? To jsou kamo nuly prostě, co dělají? U rebootu. U rebootu. Dostal za 30. Za 30 další u rebootu. Tam jsou tady na tomhle baráku, kde jsou já teďka. Tak jsou pode mnou. Boxují se, vole, jak to je. Ale jsou tam všichni, nebo kolik jich tam je? Já tak dva určitě. Dva jsou... Dva vidíme. A kde, vole? Uri, kamo! Stop! No! A zbylí dva jsou tady, zbylí dva jsou mě. Jo, tady pešu. On afkuje ten netar. Dev? U mě je last. Jo, šejkuju. Díkal. On crashperuje retar. Come on, crashperuje tak, že ho nejde vidět. Co to je za hráč? 35 do bílých dostal. No kurva, nemám nic do píči zas, ale... A tady moje... Oh, shit, bro. Píča! No dá. Boink. Kde je? Nahoře úplně. Bad, píčo. Or, to co je, kurva? Nikoho nezajímá to, že si... Máš makro a rychle to spamuješ. Nikoho nezajímá, že... Kod. Jo, to v pohodu, baráčko. Kam oni tam fightí? A ten Dejpek má grappler. Že má ten glider pojebanej. Jdem tam, kámo. 50. Jo, kámo, děsa, tak toho. Hledí, já to... Tam pledu. Tak to asi moc netrefíme, ne? 23. Tam, 20, krek. Jde, oni fakt? Jo. Tak jako můžem tam ale jít, že jo? Jdeme pustnout? Jako oni tam jsou podle mě tak... Podle mě jsou tam ve dvou, tak... Ne, podle mě jsou ve třech. Myslíš? Podle mě tam, jo. Už tady revivujou. Jednou to spadlo! Dead! Fuck, nice. Dorážím. Víš 99! Víš 99, už to u tebe. Já čekám, až to editne, já vím, no. Mám signály. Dostal 30. Musím šítat. Beru loot. Dostal minus 32, to je hodil splashe. Dead? Shake it. Nice. On pednul, ale asi. Pednul polovně, no. Jo, tam je. Můžem pednout na něho, jestli chcete. Jdem pednout na něho? Je na Marku, jdem? Jo, tak jdem. Já mám grappler, čo. Kde je ten grapp, kde je ten pet? Teďka jsme pet vyločit. Týpeček si nezahrá dost podle mě. Já mám crashper, jestli bude krankovat jak retard. Tak asi dohrál, no, unlucky bro.
Unlucky. Já jsem tam dal kouno, já jsem to viděl, no tam. Tady před náma, před náma je trio. Hlava. Pojď Violeta. Tak nic. Aha, ty řekni, vole, že to. Tak jako co čekáš, vole, půjdu s tebou za ruku. Bacha, vlevo má snipu, myslím. Pojď mu skočit do boxu spolu, nějakýmu. Kurva. Pojď tady přes roh, Yuki, pojď, pojď! Oh, ty kokot! Tak, bacha, bacha. Běžte zpátky, healujte se. Já se healu. Dobrý, jste full docela. Dobrý, jdu za Violetem. Oni tam jsou v tom tunelu dlouhým. Ježiš, kamo, ty jsou tak rezident, ty vole. Jako nevím, co dělají, no. Minus 1, minus 1. Nice. Au, kurva. No. Já se healu, healu se. Yuki, piju bigadu za tebou, Yuki, počkej. On pednul, oni pedli oba. Mám začet, mám tě, 23, minus 50. Mám já jdu. To si ber booste. Já. A 4 flopery, 4 flopery, to beru. To nemůžu. Není tam big nebo minička? Tady jsou big, tady je big, kurva. Nice. Ní, Dej kámo, jsme něco zemlou tak. Dobrý, dostal jsem. Na mostu jsou. A ještě vz... Máte někdo? Mám, no. Bus blende vzal, já nemám. No, kurva. Co děláš? No tak nemůžeš mě hodit dolů třeba? U toho baráku je tejpek. Počkej, jo. Jsem ho dostal laser, vole. Kopl toho. Juchy, nejdem na ně tam? Tam je jeden, dva tejpci max. To nevypadá, že tam je full trio. On byl sám. Je přesně. No na Marku. Aha, to zmizlo. To fakt. Tady. Tam. Fakt tam chce žít, jo. Jako to je docela risky, kámo. Máme lečit nebo všel, tohle může být free win. No jako mně přijde, že tam jsou dva. Jenom. Já mám ale glider, takže já pak můžu jít volen na high, vzít high a i free win ležit. Takže já mám 300 nebo tam 4 ještě. Já mám 1000 do odemky, jestli se nejdo. Jako já mám jestli tam bude zona, tak já tam... Jo, tak tam jdem, jo. Jestli tam bude zona, já jdem. Já tam do insta. Může... Tak hoď tam grappler a já budu sprayovat, ok? Na se na tebe budu čumět. Počkej, já se tady obestavím. Prosím, pičo. Ty kokot. Počkej, kurva. Prve, na kokot. Prosím, to je zona. Není. No, tak tam, tak... Oni tam mají zónu nebo nemají? Mají. Nemají. Jako no, tak to dostaví, ale. Ať půjčo tyhle klidně. No, to je na hovno. To je na hovno, docela. Jak si počká, jak budou rozplatit za nama, jako já mám pet? My můžeme petnout s Violetem. Tady ještě předpoložený, že jo? A já mám dva u sebe. Mě zajímá, jak budou rotovatit tapes u toho baráku. A máte tady 4 crash pady ještě, asi nedopotřebuje. Já mám full. Není tam matro, já mám... Nyní pět. Já nemám moc matra. Mám endavice. Nemáš matro? Tady je železo. No, tam mám zrovna. No já patřil dřevo, no. Pojď šumět Violety na ty tapeky na tom baráku, oni budou rotovat teď. Jo, oni tam dávají pet, mají tam loupet nachystanej. Pednou teďka. Každou chvilkou, pedli. Kreklej, tam první je kreklej. Já ho nevidím, kde je. Pojď, dáváme pet boosta. Jo, no jdu. Já jsem to dal, vole. Ne, trafí já čelu. Asi jo, no. Co jsem udělal, kurva? A co přijde vedle nás? Vidím, no. 35. Kamu, krek, týpeček, to nekrek. Já bych ho šel, vola. Ne. Go to, pod mostem. Jo, viděl jsem. Nemám úhel. Týpeček tam furt je pod tím mostem. Já nemám úhel. Tady. Máme zónu.
Hej, ti na to mají musí rotovat, ti na to mají musí rotovat. Mám dva pedy. Já mám jeden ještě. A crash pedy. Hej, ti na tom high budou rotovat, pojďte holdit. Budou no. Oni pednou. Hej, ty tím to nedrží na ničem, vole. Je pod kopu a jak víš, jak půjdu na hypák, no, zkusíme hype nějak. 105 minut? Nice, oni musí jít, on se ještě nevyhýlovat. Oh, to jsou retardi! Bílý, ten Nice. A tady další. Tady. Máme high. Nemáme. Peduju. Máme high. Sorry, já jsem nemohl. Dobrý, už dropl. Bacha, letí aury. 33? Máme high, čo mi chci. Já mám 400 matra, jo, jenom, by the way. Nice! Pozor, granatomet. Raketomet teda. Já to mám. No, tak už nemám. No. Dobra, nahalí to. Mám to? Zaražený. Já vezu tu. Pozor. No, počkej, nemůžu vám Nemá matro. Kam někde letí, já ho nevidím, ale. Ty aury, pomůžu. Tady letěl, tady to je kámo. 35. Dávám layer. Krekle je bílý, jde? Jde na tady zóně, on je na high groundu. On je na high. Už není. Okay. Nemá matro! Pozor, tady ty kolko, co jsem mu dal? 36 bílí. GG, man. GG. Easy cash.